5. 200. Levá 2 přes horizont. 150. Pravá 2. 150. Levá 3 dlouhá. 100. Pravá 2 3 středem delší. 100. Pravá 2. 200. Pravá 3. 100. Probrzdí levou 3 4 dlouhou. 80. Levá 3 4 středem. Dopraví 3 4. 100. Pravá 2. Brzda 80. Pravá 4. Hned levá 3. 50. Levá 2 přes horizont. 100. Levá 5. Odboč za gumu. Do levý 6 středem. Dopraví 4. Středem utáhne 5 dlouhá. 50. Pravá 6 středem, dopraví 2. 80. Levá 4 přes horizont. Váže pravá 2. 80. Pravá 3 a probrzdí levou 4 středem, dopraví 4, rozbalí přes hrb bordel. Levá 2, pravá 2, levá 2. 100. Levá 2 3. 80. Brzda pravá 4 středem, bordel. Dopraví 2. Brzda, pravá 6 dolů, bordel. Pravá 3, 50. Brzda, pravá 6 středem. 60. Levá 3, 4. 70 horizont full. Probrzdí pravou 1, levá 3 na horizont full. Do probrzdí levá 2, brzda, retardér zprava 3krát rychlej. 100. Hrb 80, levá 5. Dopraví 3 přes horizont full. 100. Levá 2. 150. U cedule brzda pravá 5 středem. 100. Pravá 1 přes horizont probrzdi. Levá 4 dlouhá. Dopraví 2. Levá 1 na horizont full 200. Probrzdí horizont, pravá 4 rozbalí krátká. 80. Pravá 4 rozbalí 100. Probrzdí pravou 3 4 přes horizont bordel, do levý 4 5 utáhne dlouhý. Za ní je pravá 4 řeš. Levá 3 utáhne na horizont. Pravá 3. Cíl. Woo! Pičo! Bomba, ty. O 4 vteřiny jsme se zlepšili, tak uvidíme. Kolik jsme dali? 2,56,4. Nevadí, vteřinu nám dal. Dobrý, ty.